že svět to ví, to se ví, že svět to ví, společenský standard má a tak krásná apartma, stoupíš a už to květá, tvůj dream i strava si dá vzorný personál, herní bar a tak dál, jak jsem čet ve světě velké, velký svět se vejde celkem jako nic do hotelu Ritz. Kandelo na sklenku režný, Mr. Ford a velkokněžný chrtky špic do hotelu Ritz. Separé i ceny jsou tu super, Bigler, John Vine i Gary Cooper, super duper noble host, co má věšet, blofnek post, tam se vrtnou, když je nic do hotelu Ritz. Máme rezervace na jméno Babočka Rostislav. Co to je za jméno? Pokoj 6, patro 11. Kuchyně. Máte pro pana ředitele ty mufloní řízečky. Mufloní. Na dnes. Ne na zítra. Na dnes. Není nad vůni nového výtahu. Ty stěny ještě lesklé, koberec nezvalachovaný. Kolik toho asi ještě řeknou? Kolik lidí zmáčkne tenhle ovládací panel? Ty tlačítka. To takhle jednou, to jsem byl v Budapešti. A tam vám měli zlatý výtah. Zlatá byla podlaha, stěny, ovládací panel, strop a viděl jsem se v odraze. To byl zážitek. Nebo to jsme jednou byli v Olomouci. Táta tam byl tenkrát na Tvarglích a mě pustili do místního hotelu. A tam jsem viděl div, co jsem v životě neviděl. A tím byl prosklený výtah. Normálně jsem jel nahoru a viděl jsem ty lidi dole, jak se takhle zmenšují. To bylo nádherné. No, nicméně, jsem tu od nějaké povinnosti, protože můj dobrý kamarád Radim mi poradil, že tady v tomhle novém hotelu hledají security výtahu. Chápete to? Celý den můžu jezdit ve výtahu nahoru, dolů a ještě ho můžu opravovat. Nicméně, než tam dojedu, tak tenhle ovládací panel, ten si žádá mou pozornost, protože ten výtah jede pomalu. Tak, kam jsem jenom dal, no, udělám to ručně. Tak, pojď ke mně. No, sakra. Tak.
No tak to je ode mě pozdravuj. Už hrozně dlouho jsem je neviděla. Aha. Fakt? No nekeci. Prosím tě, Milunko, vydrž mi minutku. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Alice Jehněčí. Jehněčí? To máme ve středu. No a dnes jdu na pohovor k řediteli na funkci sekretářky a chtěla bych se zeptat, ve kterém patře ho najdu? Tak to bude patro 12, dveře před vámi. Dveře přede mnou, děkuji moc. Jsem zpátky, Milunko, to víš, dnes jdu do toho hotelu. Do toho hotelu Ritz. Tak mi hlavně drž palečky, jo? Děkuju. No, Miluno, ale abych se dostala k tématu. Nechtěla bys mi něco říct? Myslím si, že teď v tvojí situaci by bylo nejlepší mluvit pravdu. Jo, tak ty nevíš, jo. Dobře, holčičko, já ti to teda vysvětlím. Pavlína! Ale miláčku, nedělej hloupou. Moc dobře víš, o které Pavlíně mluvím. Minulý pátek, když jsme spolu byli na kávičce, tak jsme se o ní bavili. No jsem ráda, že si rozumíme, Pavlínko. Teda, Milunko, už jsem z tebe zblblá úplně. No, tak a teď mi prozrať. Co pak jste si o mě povídali? Proč neodpovídáš? Myslela jsi, že si to nedozvím? Co mi na to řekneš? To ti tak žeru! Dáte si dezert? Jdu. Ne, děkuji. No, že jste říkala, že chcete něco žrát, tak... Ale neubyde. Nicméně... Ta vaše story. Co tady máte? Mimochodem, já jsem nějaké evře. No, to mi připomnělo jeden skvostý a úžasný příběh. To jsem takhle jednou byl v Mladé Boleslavi. A tam vám měli takovejhle výtah, takhle dlouhý a vleze se tam do něho auta. No prostě skvělý. Nicméně, klidně volejte. Mně to dělá dobrý pozadí při práci, protože já tady mám jednu neodkladnou záležitost s tím panelem. Počkej, momentík. Vy jste opravář výtahů? Ale kdeže? Ne, proč? No ne. Pokud nejste opravář výtahu, tak já vám doslovně zakazuji na něj sahat. Ale my se špatně chápeme. Já jsem skoro opravář výtahu. To víte, to je tak zase nějaký příběh. To jsem vám jednou byl zase v té Mladé Boleslavi. Náš mistr nás tam tenkrát vzal, aby se tam něco opravovali a já čirou náhodou skončil ve výtahu. A tam vám byl zrovna takovejhle panel. Všechny tlačítka, všechno úplně stejný. A já jsem tenkrát vzal. Takhle v téhle ruce jsem měl dědový kleště. V téhle ruce jsem měl dědovo kladivo. A takhle jsem se tam začal montovat. Ne. To je sice moc krásná historka, ale... Nerušit! Já jsem řekla, že se toho nedotknete. No dobrá, vidím, že už jsme čirou náhodou skoro tam, kam jsme měli dojet, že? No a vůbec kam jedete? K panu řediteli. Ježiš, to je náhodička, já taky. Na konkurs security výtahu. No. Nicméně, přeji vám hodně štěstí, ruku líbám a ať se vám život vydaří. Naschledanou.
Tady žádný není. Prosím vás, vidím, že tu je bordel. Ne, není. Ještě když tu byla paní Brouková, tak to uklidila. Prosím vás, říkám vám, že tu je bordel. Binec, ne bordel. Dobře, podle vás teda binec. Máme uklízet v druhém patře. Prosím vás, do toho druhého patra půjdu, až to tu dodělám, ano. Ale tady nemáte co dodělávat, tady je to hotové, paní Brouková to uklidila. Vidím, že tu je bordel. Není. Prosím tě, běž si sednout, ano. Vy mi tu nebudete rozkazovat. Rejžo, jsem ve výtahu. Jo, dobrý, vzpomněl jsem. Jsem ve výtahu. Rostislav Patočka. Dobrý den. Rostislav Patočka. Dobrý den. Dobrý den, Rostislav Patočka. Já tu žádného patočku na dnešek nevidím. Co? Já si jsem nezadával rezervaci. Je tu na dnes jenom babočka. Jaký? Řekl jsem snad jasně, Patočka. A já vám říkám, že tu mám babočka. To fakt. To je skandál. Dobře, tak teda Rostislav, babočka, patro 6, pokoj 11. A rychle. Takový pokoj tu nemáme, ale máme tu pokoj 6, patro 11. Já jsem řekl patro 6, pokoj 11. Aha. A který teda máme ten pokoj? Pokoj 6, patro 11. Babočka, patro 11, pokoj 6 a jsem s těma klíčema, nemám čas. To je vypichování. Ten výtah nejezdí rychlejc? Však vám jede už dolů. Ale to není dostatečně rychle, ještě mi tady někdo uvidí. No, už je tady. Jaký servis tohle. Když jste ten babočka, tak jste si tam mohl třeba doletět. Hotel je světový, to se ví, že svět to ví. Společenský standard má a tak krásná apartma. Vstoupíš a už to kliká, tvůj drink i strava se dá, vzorný personál, herní bar a tak dál. Patro 6, pokoj 11. Rostě, pokoj 6, patro 11. Však říkám, patro 11, pokoj 6, bože.
Co to děláš? Já nic nedělám. Dívám se na tebe a vidím, že něco děláš. Já čekám. A na co? Ty nevíš, lváčko. Ne, to teda fakt nevím. Hele, přece jsme si jasně říkali, že v mém postavení si nemůžu dovolit žádný skandál. Ne, Rostislava, uklidni se. Žádný skandál, tohle bude skandál, uklidni se. Ale kašlu na skandál. Já taky miluji, když mě taháš za vlasy. Ale já tě netahám za vlasy. Co to je? Otoč se ke zdi. Tohle vyřeším rychle. Vylez ven! Dělej! Tak co ty na frněnče jeden, já ti ukážu. Pojď, ti ukážu spinčicu. Prava, leva, prava. A pojď, já si vylezu s tadýma a pak půjdem na beton. Jedna, druhá. Já jsem viděl Schwarzeneggera. Prava, druhá. Dušan to viděl. Já ti ukážu raz, dva. Já se rozehřívám teprve, Řekni si cenu, jo, laskavě, prosím tě. Ulala. A jeden, to jsou dolary? Toto? A to ti snad musí stačit, ne? Dobrý, chlape. Toto jsme kamarádi. Jo, a někdy mi pošlu tvoji kočanku. Ježiši. Já si to tu vezmu, jo, dobrý. Pardon, že jsem vám zrušil tady to. Tak, to bychom si vyřídili. Pojď sem. Tak, už jsme skoro tam. Takže... Tak, pojď, jdeme. A někdy mi pak půjč tu kočanku. Já ji chci vidět. To ses taky musela takhle poblíkat? Dobrý den. Já bych potřebovala číslo pokoje mého muže, ale rychle. A to je kdo? Matočka. Ale tohle informace vám nemohu dát. Víte, kdo já jsem? Očividně ne. Tak je to. Tak to bude pokoj 6, patro 11. Kolik ještě jenom? Patro 6, pokoj 11. 6, pokoj 11. Ne, počkejte. Tak jak je to teda? Pokoj 6, patro 11. Co? 11, 6. Ještě to je tady. Proč se výhled nefunguje? Vypadám jako operář výtahu. Tak jak vypadáte, to radši říkat nebudu. Že to říkáte zrovna vy. V pyžamu. 12:00. Návštěva hysterické manželky pana Patočky. Babočky. To on by se přeci měl bát, ne já! Člověk mu porodí 3 děcka a on najde 4. Jsi taková moje malá holčička, víš?
schválně 3, 4, 5, 8 se podíváme, jak ta nádhera vypadá. Tak, Instagram. Medvídek 05. Tak možná je trošku hubenější. Ale to jsem taky byla, když jsem začala rodit. Na kosmetice, to jsem nebyla ani nepamatuju. Jak to mám všechno stíhat? Člověk musí furt vozit děcka na kroužky, to je samý. Jste to za matku, vy nic nestíháte. Taky jsem na všechno sama, víte? Taky jsem na všechno sama. Sakra, to nejde. Tak ale, to teda ne. Ten ukáže, ten uvidí, co přišel. Tak. Jsem si asi neměla dávat ten koublich. No naopak. Jsem úplně čukej. Tak, ještě to to jsem asi nedomyslela. Jak to? Ještě kousek trošku. Tak. Je to. Tak. Ještě. Trošku červené. Tak. Uj. Ten uvidí. Tak. Do peček! Naša vena! To asi bylo někde z pokoje. Rostě, ty jsi víře. Tak. No, na tohle jsem teda nestála dlouho, ale to se nezapomíná. Tak. Pojď jedna. Tak. A teď? Teď to té nádheře ukážu. Tak. Co kdybych jí napsala? Jak začít ale? Dobrý den. Nazdar! Tak, ráda bych ti řekla, co ráda. Já ti to přikazuju! Přikazuju ti, aby se každé pondělí a středu vozila Filipa na fotbal ty! Teď si budu užívat totiž já. Tak. A na sedánky a večírky Markétu budeš vozit taky ty. Ne já. Já už žádnýho taxíka nikomu dělat v životě nebudu. To si taky zapiš. Tak. Ty jedna bestie, furie. Stejně se vždycky vrátil ke mně. A nejsi jediná, abys věděla. Tak. Jo, ještě. To je dobrý. Ne, to už asi trošku moc. Marine, smazat zprávu. Tak. Jo. Tak. Tak ještě. Jo, to je dobrý. Ty naša si mi rozbila celou krabici, vidíš to? Jak je rozbitá, já v tom bydlím. Chápeš to? Nezajímá, kde vy bydlíte, já jsem to kvůli vám poslala. Jo, tak vás to nezajímá, vidíte to? Vidíte to? Hlavně, že máte mobil, no. Hlavně, že máte mobil. To je krabica. Sakra.
To zářisa. Tyjo. Kontakty. Nejde na to kliknout vůbec. Jo, dobré. Miluna, Rostě, Miloušek, Nehoda. Rostě, Rejc, Špica, ne, Kostarika, pizza Kostarika. Halo. To halo. Kočanda, nazdar. Hele, potřebuju pizza velká jako stůl. Na ní pepperoni, salami, cheddar tam jde. Víš co, Kočanda, dej mi tam tvargle přes celý toto, to tam rozstav, jo? Chci tam žebírka, mandarinky, to jsem slyšel, že dobré, víš? Co by tam dal ještě? Takový ty zelený kolečka, tečky v tom jsou. Víš, co to je, Kočanda? Myslíte olivy? Olivy, no, Kočanda, ty víš všecko, chytrá jak radio. Olivy mi tam dejte, čili papričku taky. Kvaša, nakrájejte ho tam normálně na tom. Já jsem tam dlouho, věříš mi to, Kočanda, já jsem tam dlouho nedělal. Kvaša, dej mi ho tam prostě. Máte špatné. Slyšíš mě, Kočanda? Slyšíš mě? Halo? Jo, slyšíš mě? Kočanda? Halo? Kočanda? Mi to položila, to nefunguje. Zavolám znovu. Halo? Kočanda, nazdar, dobrý den, čus. Jo, nazdar. Já potřebuju pizzu, velká jako stůl. Já už jsem ti to říkal, ty jsi mi to položila fakt na žavu. Vychladni, nebuď nažavená. Klid. Dobré, pizza velká jako stůl, jo? Pizza velká jako stůl, pojď si to všecko toho bude hodně. Pizza velká jako stůl, na to ketchup, smetana, to je jedno. Prosím vás, dejte mi tam pepperoni, salami, mandarinka, tu nemáte, tak ananas, to je jedno. Salami jsem říkal a chili papričky. A zelený kolečka, ona mi to už říkala, olivy, jo, dobré. Olivy tam máte, na kraje. Kvašák máte, výborně, kvašák na kraje. Mně teďka něco napadlo. Dáte mi to do trojobálu. Jak jako mě dáte do trojobálu? Vždyť Dušan uměl trojobal výborný na pizzu. No nepovídejte mi, nebuď nažavená výchladní. Klid? Dobré. No a vy to nedáváte. No kam? No do výtahu. Kam do výtahu? Ritz, Pitz, hotel, vlastně, jo, a do výtahu. Ne? No tak, pokoj, patro, 6, pokoj 11. Jo, Kočanda. A Helene, ty zníš tak jako dobře, nechtěla by si v pátek večer na takovou zkusku, jako já můžu odpoledne, večer v noci, to je jedno. Jak jako manžela, to není nemoc. Hej, Kočanda, ale posluch, Kočanda, halo, Kočanda, co prčíc, Kočanda zas položila.
To by mohlo sedět. Patro 11, pokoj 6? Ano. Jo? Ano, můžete se mít lítat. Jo, děkuju. Nemáte zač. Učení páni zkušení, já rád bych vám teď podob. Haló, Vilínku? Šéfe, já se omlouvám. Ano, já vím, že vám tak nemám říkat. Jo, že je to neprofesionální, ano. Jo. Ne, šéfe, já slibuju vám, že už mi nebudete nikdy v životě muset říct ta věta popletá. Prostě já dneska už nic dneska nepletu. Já jsem ve správným hotelu a mám úplně všechny pici a už jedu do patra. Ano. Ne, šéfe, já fakt přísahám, že prostě minule to popletla Marcela. Fakt Marcela. Prostě ona mě napsala jakože špatnou adresu a mně se vybila elektrická koloběžka. No ahoj Kájo, můžeš mi sem poslat tu Sofinku? No, my jdem na toho kouzelníka do Ricu přece, já už čekám u výtahu. No, tak to ať si rychle pohne. Já už tu celá čekám, už jsem dokonce se zvonila na výtah. Ahoj Sofie, tak jdeme. No prostě fakt, za to může Marcela. Ona to prostě celý popletla. Ale pane... Prosím vás, co si to dovolujete? Ne, paní, ne. Co si to vy dovolujete? Víte, oni mi prostě v práci mi říkají běta popleta, protože já všechno jakoby tak nějak prostě trochu matu, prostě moc mi to zatím nejde, víte. A já už jsem z toho taková jako hrozně mešuke a já jsem dneska měla úplně všechno správně a já nevím, jestli je normálně přijít s dítětem do výtahu a sníst pizzu. Prosím vás, vy mě a moje dítě obvinujete, že jsme vám snědli pizzu, to snad nemyslíte vážně. No paní, ale já vás neobvinuju, protože já to vím. Já jsem jí tady měla, tady byla a vy jste potom přišli a už tady není. Prosím vás, moje malá je slušně vychovaná, ona by to určitě neudělala. No, paní, takže se přiznáváte, že jste to udělala vy, nebo? Prosím vás, ani jedna z nás to nebyla, ano? A navíc není to náš problém, jo? No, paní, ale aktuálně je to problém nás obou. Já z toho budu mít hrozný problém a váš problém je, že já teď nevím, co s tím mám dělat. Prosím vás, je to váš problém, tak si ho třeba vyřešte. Ne. Paní, to není můj problém. Je to náš problém. Takže ho musíme společně. Paní, já vás nepustím z toho
Marcelo, jsi tam? Slyšíš mě? Potřebuju okamžitě, ale jakože i hned potřebuju letenky do Mexika. Co? Já jako samozřejmě, že chci letět biznesem. Čau, chlapaku. Kde máš kočánku, hezky vinilový, takový tubánek. Hele, dneska to máš. Poslouchej mě, jo? Dívej. No, povídej. Tady máš můj sako, vem si ho. Jo, a to je jako pro mě. Pan? Nikdy jsem v Ricu nebyl, neviděl jsi mě tady, žádná kočanda tady nestála, nic jsem neviděl, žádný prachy jsem ti nedal, rozumíme se? A jako můžu ti ji přebrat teďka tu kočandu? Klidně mi ji přeber, mi to úplně jedno, já můžu zmizet, chápeš? A kam mizíš, kočan? To ti můžu být úplně ukradený. Hej a chlapaku, neznáš Dušana? On umí trojobály výborné a já jsem tam volal, on tam není. Já ho musím najít, ten trojobal chci. Ale ty, to seš přece... Co zas? Ale to je jedno, vem si to, já nemám čas. Neznáš Dušana, jo? Sakry. Ahoj, Marcelo? Už to běží dělat? Jak jako ekonomik? No dobře, no, tak já už to... Děkuji se, to bude skandál. Neznáš Kočando? Ty jste kdo? Dušana, neznáš? Haló, slyšíš mě? Nejste to... Co zás, Kočando? Nejste to Mi to vy? vypadlo z tohoto, cože? Nejste to vy? Já? Prosím vás, to je Dušan, já ho znám od mládí. To nepoznáš jako ty, jo. Neznáš Dušana? Neznáte, neznáte, dobré. Neznáte Dušana, takový hezký to je. Hej, Kočando, ty docela hezká, neznáš Dušana? Ne? Někdo tam? Zakryš. Kočando, dobrý, tebe se ptát nebudu. Takže ne, jo? Dneska je to tu akční, ale vy, co máte být akční nejste. Ty závěsy jsou špinavé. Ten květináč má být o 2 cm vpravo. Nemáte tu prachovku. Aby vám člověk říkal, jak máte dělat vlastní práci. Tady je třeba prach. Tady je prach. Tady je prach. Kde máte hadr? V kýblu. Ty tlačítka jsou špinavá, to jste si toho nemohla všimnout. Co to je tady za binec? Prosím vás, kvůli vám jsem to zkazila. To už není Ric, to není moje starost. To je vaše starost. Prosím vás, je to mimo Ric. Ne, je to před Ricem a to je naše vizitka. Tak si
Pronajměte jinou uklízečku. Ale vy jste tajná uklízečka. Nebudu uklízet před Ricem, ne? Ale to je v popisu vaší práce. Máš se mnou nějaký problém? Očividně ano. Siesta, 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 siesta! Dobrý den. Já jdu za panem Patočkou. Další. Řeknete mi, ve kterém patře ho najdu? Tak to bude pokoj 6, patro 11. Děkuji moc. Nashledanou. Nashledanou. Tolik vzpomínek jenom v tomhle výtahu. No ale, co mu vlastně řekne? Co řekne na tuhle malou? Nebo spíš velkou? A mám za ním přijít jako ahoj, Rostě. Víš, dlouho jsme se neviděli. Přesně jsme se neviděli 8 měsíců. No a určitě si pamatuješ, že jsme před 8 měsíci něco spolu málo měli. No a z toho mála je teď moc. Nebylo to na něj moc milý. To na něho vůbec nezabere, viď? Tak já to na něj rovnou vytáhnu, co? Viď, to bude nejlepší. Ať chlapeček ví, že nám musí pomáhat. Tak, tady. Podle občanského zákoníku 920 je povinnost otce, za kterého ale není matka nově narozeného dítě provdána, jí přesto finančně přispět. Může se také týkat těhotné ženy. Takže, pamatuješ? Podle občanského zákoníku 920 je... Podle občanského zákoníku 920, jo. 920, pamatuj si 920. Je to... Se mnou se sekl výtah? Při zaseknutí výtahu stiskněte zvoneček. Halo? Haló! Šmaria ženská, neřvěte, tady celý den nuda. Zasekl se výtah! Cože se? Zasekl výtah! Hele, nedělejte si ze mě tady forky, jo? Radim mě poradil, že budu jezdit výtahem a zatím nic nedělám. Já a forky rodím! Cože? Tak momentíček, počkejte, vydržte mi na telefonu. Tak tady je někde nějaký návod. Haló! Jo. Ano, už jsem u telefonu, počkejte, já to musím nalistovat. Strana 500, tak, už to tady vidím. Tak, paninko, my teďka budeme postupovat přesně podle návodu. Ten návod má teda 99 kroků, takže to chvilku potrvá, ale nebojte se, na konci budete venku. Nechci vám do toho skákat,
ale rodím! Já vám do toho nechci skákat, ale tohle je prostě postup a já ho obejít nemůžu. Jinak mě vyhoděj. Takže prosím, poslouchejte, jdeme od jedničky. Bod číslo 1. Uklidněte zaseknutého ve výtahu. Paní, jste klidná? Prosím! Jestli jste klidná. Jak bych asi taky mohla být, však jen rodím! To takže vlastně jo. Krok číslo 2. Řekněte rodícímu nebo zaseknutému, ať si klekne na 4 a začne zhluboka dýchat. Klekněte si na 4 a dýchejte třeba jako, já nevím, doga. Už decháte? Já nevím, jestli si připadáte vtipnej, ale rodím! No, já nevím, jestli vy si připadáte vtipná, až to furt opakujete, ale jsme teprve u kroku číslo 3. Vlastně 2. Přeskočte všechny ty vaše kroky a pojďte mi pomoct! Já nemůžu. Krok číslo 3. Zavolejte hasiče. No vidíte, tak počkejte minutku. Ne, neodcházejte! Haló? Hasiči? No jasně. No, tady hotel Ritz. Jak jako nevíte, však máte stanici hned vedle. No hele, mám zaseknutou ve výtahu a ona prej rodí. Můžete mi přijít ju pomoct nějak jako vyprostit? Cože? Jak jako nemůžete? A co děláte? Že jste si objednali pizzu? Ale to ale není můj problém. Cože? Že si mám přečíst bod 5? Pokud hasiči neodpovídají, v závorce dopsáno, pokud si zrovna objednali jídlo, nemůžou přijet, pomozte sám. Aha. Jo. No dobře, tak teda asi děkuju za pomoc. Haló? Haló? Konečně, že jste tady! Hele, paninko, hasiči nepřijedou, takže vám budu prej muset pomoct já. Jo, tak ještě chvilku vydržte, hned jsem u vás. No nic, vem to tady za mě, já jdu rodit. Paninko, jste ještě tam? A kam bych asi tak šla? No, nevím. Vy jste anděl. No, nevím, jestli se teda někdy nějaký anděl jmenoval Evžen, ale jestli jo, tak se to přesně já. Já už jsem v nemocnici. V nemocnici? Ale kdeže? Jste na daleko lepším místě. Jste ve výtahu v Ritzu. To je nádhera, ty stěny, ten koberec. Přestaňte obdivovat výtah a pojďte mi pomoct! Promiňte, já jsem se zasnil trošku. No nic, tak jo. A jdeme na to. Já nevím, s kým jste ho měla, ale vypadá jako zahradní trpaslík.
Vy jste kouzelný a magický a mag celého světa. Rumboraku, mluvte se mnou. Já jsem nevěděla, že ten králík to prostě nezvládne, ale... Pane Rumboraku, ale... Vy jste byl opravdu skvělý a já to tak pokazila. Pane, co to děláte? Anabelo! Na tom kouzlu pracovali celé generace. Generace! Můj otec, strýc, děd, praděd, prapraděd a ti další. Neříkal jsem ti náhodou, aby si mě oslovovala. Pane Rumburaku! To kouzlo byla třešnička na dortu mé kariéry. A ty si ho... Pane, ale vy jste byl opravdu skvělý. A to kouzlo se celkem i povedlo. Pane, a s tím pérem vám to fakt jde. Pane, vy jste skvělý mák a mohla jsem za to já. Pane, co to děláte? Arab! Po 7 letech to, co se mnou pracuje, nevíš, co právě dělám? Odpověz! Mě to teď z toho stresu vypadlo. Arab, já nabíjím svou magickou moc tímto magickým pérem. Chápeš to? Dělal to můj strýc, děd, praděd i prapraděd a ti další. Chápeš to? Arabel. Tvá magická aura už vypršela. Pane Rumburaku. Myslím, že duo Rumburak a Arabella právě došlo ke svému zdálnému konci.
Phil, John White i Gary Cooper, super duper duper host, máme Jmenuji se Kamila Pružná, ale všichni mi říkají Kuma. Ty nejbližší protejňačka. Dobrý den. Asi si říkáte, co tady dělám? Ano, to si přesně říkám. Divím se, že mě nepoznáváte. Mám 58 certifikátů a 10 ocenění od samotné Ester Ledecké, když jsem jí pomáhala s přípravou. Jsem tu proto, abych si sjednala schůzku s panem ředitelem. Máte čas. 25. To nemůžu, klučí. Jsem na fotbale. Jasně, že jste. 1.6. Taky sobota. Sobota. Jasný, baby. Patáčko, to vyšlo. A rozcvičíme se. Neděli se sice nedělá, ale i v neděli je potřeba spát nějaké kalorie, když se tak na tebe dívá, co? Promiň. Tak jo. Dobrá, sedláno. Díky moc. Tak jo. Tvoj balón. Ta ženská je nemožná, má to uklidit a tam se nechá hadry. Já jsem špatně váš paní vypadáte velmi zachovalé. Vás jsem viděla ve svém snu. My se brzy setkáme. No, vy ještě ne, ale pro vaše rodiče můžeme. Ano, vy. Vás už jsem také viděl. Zde máte těch vizitek více. Ano, jistě. Ano, samozřejmě. Vražda? Říkal tu někdo vražda? Těší mě. Já jsem Mojmír Nehoda, majitel pohřebního ústavu. Máte ruku studenou jako smrt. Nicméně zpět k práci. To není práce, to je mrtvá žena. Mrtvá žena, mrtvý muž, mrtvá babička, mrtvý dědeček, maminka, tatínek. Smrt je ostatně součástí života a já jsem jen pouhým pastýřem na této cestě. Ale dost už bylo tachání. Máme dnes ještě spoustu práce.
Takže můžeme-li přejít k této delikátní záležitosti? Mohl bych na vás mít, dámy, jednu malou prosbu? No ano. Mohli byste mi prosím mou klientku přenést někde asi sem? No šup. To víte, v mé branži se jaksi nesluší, aby klient měl, dejme tomu, blízký vztah s majitelem organizace. Nesvědčí to obchodům. Výborně. Tak. Přejdeme k věci. Můžeme? Takže, to bychom měli. Tak. Ano. Pleť sněhově bílá. Vidím to na břízu. Vlasy. Slámová blond. Zlaté rámování. A zlaté gravírování. To bude dokonalé. A ještě výška. No, tak. Jo, to bude nějaký metr 60. Přesně vím, jakou rakvičku vybereme, ano. Tak. A nyní se dostaneme k mnohem, já bych řekl, příjemnější části. Počím si vaši tušku, děkuji. A to jsou doplňkové služby. Doplňkové služby? Ano, doplňkové služby. Tak. Jak si budete chtít přát slečnu nabalzamovat? Můžeme zvolit balzamik, olivový olej, slunečnicový olej, levandulový olej. Levandulový olej? Ano, levandulový olej. Ten si pochvaluje náš hrobník. Uklidňuje ho při práci. Tak. Dále máme tu metody uložení. Budete chtít klientku spopelnit, nebo jak my odborníci říkáme, zvolit kremaci, anebo uložit do růží, do chmelu. Do chmelu? No ano, do chmelu, to si pochvaluj na Plzeňsku. Do chmelu, tak. A poslední je celková úprava těla. Dovolím si tvrdit, že náš ústav je jediný v celé Evropě, který stále nabízí metody mumifikace. Ovšem, ta je za příplatek. Mumifikace. Tak, podtrženo, sečteno. Nechám vás ještě chvíli rozmyslet, přece jenom je to hodně údajů. A mohl bych si dámy, prosím, zatelefonovat. Děkuji. Tak. Už můžete položit mimochodem. Haló? Ignáci? Ignáci, jsi tam? Že jsi v Márnici, Ignáci, no samozřejmě, to mě mohlo napadnout. Ne. Já jenže tam ticho, jako v hru. Cože, Ignáci? Že jsi tam s paní Chrobákovou. Ano, pro paní Chrobákovou se vybral díru v sektoru B8. Ano. Mám tu jednu delikátní záležitost v hotelu Ritz. Ano, klientka nikam neuteče, Ignáci. Cože? Halo, Ignáci, s tou druhou dírou ještě počkej. Ne, nic zásadního.
Klientka se pouze zvedla a odporoučila se pryč. Ano, Ignáci, ano. Pokoj s tebou. No co? Na transylvánské pobožce se nám toto děje poměrně často. Ovšem musím říct, že v těchto končinách jsem se s tím setkal zdaleka poprvé. Nicméně, jelikož zde již není zapotřebí mých služeb, rozloučím se. Zde pro všechny případy moje vizitka. Jak já rád říkám, na brzkou shledanou. Paní, s vámi se brzy uvidím. Dušan, já jsem Dušan. To jsem já, Dušan. Dušan, to jsem já, Dušan. To se díže svět to ví, společenský standard má a tak krásná apartma. Vstoupíš a už to kvitá, tvůj dream i strana si dá vzorný personál. Herny bar a tak dál, jak jsem čet ve světě velký svět se vejde celkem jako nic.
ať se nerozbrečíme. Děkujeme vám moc za vaši trpělivost a za to, že jsme si mohli udělat autorské dílo a na tuhle květinu jsme se všichni složili pro vás. Nádherná, díky. Díky vám všem a to autorské dílo mě nesmírně bavilo. Doufáme, že i vás. Já vám všem děkuji, že jste vydrželi tak dlouho i s naším zpožděním a srdečně vás zvu na příští představení Dáli Bůh příští rok. Mějte se krásně.